A nyní zamíříme na jednu velmi zajímavou výstavu. Jejím autorem je pan Oldřich Burger, který má řadu zálib. Jednou z nich je fotografování. Začal už na základní škole, později svůj um předával i studentům jako pedagog. Pořídil tisíce různých snímků, o které projevila zájmy celostátní periodika. S postupem času přešel k fotografiím digitálním a dodnes rád využívá možnosti jejich dalšího zpracování pomocí počítačových programů. Galerie v sanatoriích Klimkovice mu nabídla možnost prezentovat svou fotografickou tvorbu na lázeňské kolonádě. Nejprve nás zajímalo, jak celá výstava vznikala a jakou technikou byly fotografie pořízeny. Původně vznikaly z natočení z videozáznamu, pak ten videozáznam byl stříhán do jednotlivých fotografií. Tady to rozlišení potom velmi utrpí, takže teďka vzniká, že se každá fotografie nafotí jako fotografie, nikoliv jako video, až v postprocesingu jako v počítači. Ta kvalita je potom úplně někde jinde a hlavně jako ten náměr nebo ten důvod té výstavy bylo porovnání těch fotografií, které jsem dělal před 10 lety. To byla moje druhá veřejná výstava, já jsem debutoval až ve svých 60 letech. Jako. Vznikla vlastně jako porovnání těch dvou technologií, jednak teda letecké techniky. Ta výstava se jmenovala Z ptačí perspektivy a bylo to foceno z letadla, z ultralightu a z Cessny. Technika prostě za těch 10 let udělala tak velký pokrok, že je to téměř jako technicky neporovnatelné. Uvidíte tam nakonec na těch fotografiích ten rozdíl. Ta jedna část té výstavy, to jsou ty staré fotografie, které jsem někde doma našel ještě. Ta nová kolekce, kterou jsme dělali společně s mým vnukem Robertem, tak to jsou ty fotografie dnešní a ty jsou pořízeny z UAV, čili z dronu. Jako. Bezpilotní letadlo, takzvaný dron, může být řízeno na dálku nebo letat samostatně pomocí předprogramovaných letových plánů. V dnešní době mají drony široké využití. Například jsou šikovným pomocníkem mnoha fotografů a kameramanů. Ohledně pravidel a používání dronů však stále panuje řada nejasností. Takové ty jednoduché sestavy jsem schopný zaletat také, ale to máte jako, když se někdo, kdo nikdy v životě neřídil auto, snaží v 80 udělat řidičák, tak to je prostě jako podobná situace, takže letat také letám, ale není to ono. Velkým lákadlem pro návštěvníky byly ukázky létání s dronem. Být pilotem však není tak jednoduché, jak se zdá. Pan Burger má však skvělého pomocníka, svého vnuka Roberta Ščepka. Ten navzdory svému mládí má i pilotní zkoušky. Nejtěžší na ovládání dronu je ta orientace v tom prostoru a zvlášť pokud je ten dron o trošku dál, když by se měl létat vždycky tak, aby ten dron byl dobře vidět a bez jakýchkoliv pomůcek, takže ten dron trochu dále, tak je horší jako určit jeho orientaci a podle toho to skorigovat s tím ovladačem a všechno to dát dohromady. To je něco podobné jako tanec. Prostě je tanec, který vypadá elegantně a tanec, který vypadá jako násilí. Tak to je asi bych řekl rozdíl mezi mladým, dobrým pilotem a takovým tím, který už má zanit za sebou. A jak výstavu hodnotí starosta Klimkovic pan Zdeněk Husťák? Především chci Oldřichu Burgerovi poděkovat za to, že zorganizoval zase po 10 letech tak krásnou výstavu o fotografiích z dronu a že se dají porovnat i s fotografiemi leteckými tady na kolonádě Lázní. Takže je to i taková prezentace města Klimkovice, protože tady klienti, pacienti Lázní z celé republiky můžou vidět takové netradiční pohledy z Klimkovic. O to víc jsem i rád, že i občané Klimkovic přijeli dolů z města, aby se podívali, jak Klimkovice vypadají z výšky. Také ohlasy veřejnosti byly velmi pozitivní. Se mi nejvíce líbí místa, které znám a můžu vidět z perspektivy, kde nemám normálně šanci vidět. Výstava byla pěkná a už se těším na další fotky. Bylo to perfektní, bylo to dobrý. Dron jsem viděl poprvé v životě naživo.